Ahoj, tady je Radžiníš a já se tady objevuju s Hedvábnou mapou. Trošku mě překvapilo, že jsem dostal zprávu od jedné odběratelky, že už Hedvábnou mapu vlastně točit nebudu. A já jsem si uvědomil, že jsem v nějakém videu říkal, že se budeme setkávat ve videích tváří v tvář. Nicméně Hedvábnou mapu jsem vlastně jako jedinou z těch starých pořadů nepustil. Mám ji tady dokonce ve svém rozpisu. Že v ní budu pokračovat. A nebyl jsem si jistý, když to napsal, říkám, tak jak jsem to vlastně měl. A tak jsem tady s ním. A tak jsem tady s Hedvábnou mapou. A my se můžeme zase trošičku poohlédnout. Poohlédnout zpátky, možná. A možná taky máme za něco poděkovat, za něco cítit vděčnost, ale kdo ví, třeba to bude dneska nějak jinak. Já jsem ještě neuvažoval nad žádnými otázkami. A nevím, jestli je to vlastně teď nutný. Možná bychom mohli prostě to vzít jako takový dobrodružství. Mám tady už připravený ten herní krystál, mám tady kostky, mám tady figurku, vytáhl jsem černou, černá, to je o změnách. Já mám černou spojenou s anděly, z hvězd. Ty přinášejí hodně jako velké vnitřní změny. Tak možná na to téma, jako co se uvnitř nás má proměnit. To je dobrá první otázka, ne? Co se uvnitř nás má proměnit? Já nevím, jestli mě dobře slyšíte, já si možná ještě trošku pošoupnu mikrofon. Tak, 6, 8, tak jo. Ale od existence začnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jsem na existenci. Tak, 15, 6, 15, 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21. Počátky. Tak si to pojďme přečíst. Existence jako taková říká, že existence není nic složitého. Je to působení mimo naši vůli. Já jsem si zrovna dneska na balkoně říkal, že já po tom půl roce se cítím jako s vyměněným operačním systémem, kde je všechno mimo mou vůli, jako kde nemám nic ošahaného, vůbec nevím, jak něco funguje. A tak je to něco podobného. Je to přirozené mění cyklů a období. Ale jaké cykly existence působí v tuto chvíli na vás? Co potřebujete pochopit, abyste se konečně uvolnili a možná i zastavili? No, že když člověk vlastně ví, jak ten jeho svět funguje, tak se v něm tak pohybuje jako automaticky, zrychleně, snaží se vlastně jako ušetřit ten čas tím, že dělá 10 věcí najednou, že nejde do kuchyně s hrnkem, ještě přitom pobere to prádlo po cestě a tak. Znáte to. A tohle je jako jednodušší cesta, jakože odnesu ten hrnek. Tak jo, ale co nám tam přišlo počátky? Tak já si najdu tu cestu existence a přečteme si počátky. Máš ideu. Už ji máš delší čas a naplňuješ ji. Víš ale, že idea má slabá místa? Je to tak, ale nejde jen o tvou ideu. Tak je to s každou ideou. Představuje se a tvoří se dle životního plánu. Nemusíš se tedy už hroutit z toho, že věci nejdou podle tvého. A co? Hroutíte se, jo? Napiju se šalvějového čaje. Hroutíte
hroutíte se z toho, že věci nejdou podle vašeho. No, to je dobrý začátek. Tak jo, a je to černá barva, barva změny, takže já se vlastně mám poddat tomu, že to nemám pod kontrolou, že to nejde podle mýho. Tak jo, tak vy máte nějakou ideu. A ta se přetváří a tvoří podle životního plánu. Možná, když to teď jako čtu, tak mi to říká, no tak ve vašem životě může být potom velmi inspirativní ta osoba, která má vlastně všechno jako nalajnovaný, naplánovaný, u který to vypadá, že jde přesně, že ví, kudy jde. Ale co když to není její zásluha? Co když to je štěstí té osoby, že zrovna jde? Podle toho životního plánu. Co když to ani neví, že jde podle životního plánu a myslí si, že to je všechno její jako zásluha. Možná, že i někdo z vás si myslí, že je to jeho zásluha, že se mu daří. Jste navyklí takhle jít životem, jakože... Máte pocit, že vám všichni umetají cestičku, abyste složili takzvaně zkoušky? Nebo jde vám o to složit zkoušky, ať jsou jakýkoliv? Mít nejlepší vztah, mít nejlepší práci. Vnímáte to jako, že to je vaše zásluha, nebo to vnímáte jako, že je to požehnání nebes? Říkáte si, že no to je jasný, to je moje zásluha, tolik jsem do toho vložil a píly a a všechno a jdu a prošlapávám si cestu. A uvědomujete si to, že vás něco přesahuje, co podporuje vlastně ten váš plán. Co když okolo vás bylo v dětství hodně lidí, kteří vám kladli správné otázky, aby se vaše cesta vykrystalizovala? A nebo naopak nekladli, abyste viděli, že co jde jako udělat se svým životem. Co když ani to nebyla náhoda. Neposmíváte se teď v duchu těm lidem, kam to dotáhli nebo nedotáhli. Nepodivujete se tomu, jaký jsou. Nehodnotíte jejich úspěch nebo neúspěch. Nevím, chodí mi, že i jako pro někoho může být zničující ta představa, že nemá zuby. Nebo že má vyrážku v obličeji. A přitom, když pak potkám člověka, který nemá zuby a třeba chodí s někým, kdo má vyrážku v obličeji, tak si říkám, nevyhráli to nakonec oni oba? Jako, že jsou spolu, že se mají rádi? Není to vlastně spíš jejich požehnání, než jejich, řekněme, bolest? Jo, jako kdyby tohle pole trochu jako odkazovalo k tomu nesoudit, no. Jako nesoudit to, co se nám z pohledu našeho naší reality zdá jako nedostatečný. To je dobrý zamyšlení. A je to spočítat radžniši. 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Brány do duše. Aha,
15, to je 6, 4, 10, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mluv se sebou. Tak, brány do duše. Brány do duše. Emoce jsou branami do naší duše a skrze emoce poznáváme sami sebe. No a když máme jiné emoce, no tak potom máme pocit, že se nepoznáváme. Tak, co to je? Mluv se sebou. Zapomínáš, že mluvit můžeš i sám se sebou. No ano. Pejskaři mluví na pejsky, kartáři mluví se svými kartami. A s čím mluvíš ty? Možná už víš. Možná promlouváš na obrázek na stěně. Je to pro tebe léčivé. Pokračuj tom. Osvobodí to tlak v tobě, uleví se ti a dojdeš k řešení své situace. No, když nad tím teď jako uvažuji, tak bylo teď pro mě tak jako takovou velkou výzvou. Když jsem měl kempovat sám, tak výzvou ve smyslu, že jedu kempovat po 20 letech, dobře. Dobře, poprvé jsem si to vyzkoušel v menším kempu, po druhý jsem jel do většího a tam jsem si říkal, tyjo, tady jsou všichni se všema, jenom já s nikým. A tam jsem si vzal právě tu hedvábnou mapu, jo, do toho kempu. Tak jsem si chvíli hrál tu hedvábnou mapu, protože tu může člověk hrát sám, že jo. A pak jsem měl svou petangový koule a říkal jsem si, tak co, teď si můžu cvičit hrát jako petang prostě, jenom abych se jako trefil co nejblíž tomu Jackovi. A ta výzva, o které jsem hovořil, vlastně byla v tom, že i u toho si můžu mluvit sám se sebou. Nebo si můžu zajásat sám se sebou. Nebo si můžu říct, kurňa, zase jsem to hodil daleko. A vlastně asi bylo to nejlepší, když se člověk jako zasmál sám sobě, jakože zajásal sám sobě, že vyhrál, když hrál sám se sebou. Že jako v té samotě přece já můžu mluvit sám se sebou, proč bych nemohl. Můžu si ty myšlenky přeříkávat nahlas, proč bych nemohl. Dneska v době mobilu se to stejnak ztratí, mě tak napadá. Stejnak to vypadá vlastně, že každý mluví sám se sebou. No a když tě omrzí mluvit na pejska a na karty, a tak můžeš prostě začít mluvit na obrázek, na kamarády, co máš. A je to v duchu jako... Je to jako, kdyby jsi vlastně povídal s těmi kamarády, fakt, jakože povídal. Oni to vlastně jako můžou slyšet de facto, pokud jsou živí. Ale můžeš si povídat na nějaký úplně abstraktní obrázek, nechodí. Jako já, dokud některé věci jako neřeknu nahlas, tak jako kdyby nebyly. Jako kdyby myšlenky, které se honí hlavou jenom, nebylo možné chytit, protože se tam točí v nějakém víru. A já, když něco řeknu nahlas, tak vlastně nad tím začnu přemýšlet. A to ještě neznamená, že se to musí stát, uskutečnit, že s tím musím něco dělat. Já to prostě řeknu nahlas. A vlastně to prozkoumám ze všech jako stran. A nakonec třeba udělám úplně něco jiného. To znáte, ne? Někdo vám něco říká, co má v plánu, a pak ho vidíte, jak jede úplně někam jinam třeba. Ale to je proto, že ten člověk si uvědomil, jako když to řekl, že tyjo, chce se mi vůbec? Nebo jo, že vlastně je to takový proces. A tak mi i chodí, že vlastně pak jsou lidi, kteří jako chytají ty druhý lidi za slovo. Jakože, ale ty jsi říkal, a tam nejvíc jako pomůže takový humor. Do toho se mi stalo, že mi někdo říkal, a ty jsi říkal, že prostě se pozveš, až přijedeš, a já. To jsem ale číslo, viď? Ani se nevozve, když přijede. A jako, nevím, no, mám pocit, že člověk má právo něco říct a odvolat to. Jako, proč ne?
asi je něco jiného, když se s něčím na něčem konkrétním jako domluvíte, jakože jo, jako schůzka a tak. Ale tohle to bylo jako obecně, jako, že když příště přijedu, tak. Že závazek jako vzniká, až když jako dojde na něco konkrétního, ne? No. Mluv sám se sebou. To je rada. Sedm a pět. Dvanáct. Zase jsme v existenci. Nenapočítal jsem 15. Ha, ještě jednou. Čekaj, kolik jsem to říkal? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No, napočítal jsem to jinak. Tělo. 13, 17, 20, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18, odváha. Odváha. Takže tělo. Cesta těla. Jak to je? Tělo je oblekem pro duši. Tělo potřebuje pozornost stejně jako vaše duše. Ať už jste šli cestou sebepoznání či nikoliv. Cestu těla si vybíráte v době, kdy potřebujete nějakým způsobem zapracovat fyzicky sami se sebou. A odvaha říká, tělo je ustrašené, bojí se doteku, bojí se ublížení, bojí se pohlazení, bojí se bičování, bojí se všeho, na co pomyslíš. Tvoje tělo chce, abys mu dal podporu, abys všechny buňky naplnil energií odvahy. Chce, aby se skonfrontoval se vším, co je. S láskou, něhou, ale taky tvrdými pěstmi života. Tělo už nechce být maminčin mazánek. Chce být silným bíkem, co si přihrábne pod kopyty hlínu, když na to přijde. No. Chodí vám k tomu něco? Mně teď k tomu nechodí vůbec nic. Asi to je jako úplně jasný, co? No, takže mám se sebou mluvit. Dobře. A mám naplňovat svoje tělo odvahou, energií odvahy. Nevím, no já bych se asi spojil s nějakým v duchu, jako s nějakým symbolem síly. Jako, nemyslím nějakým obecným, ale něco, co pro mě představuje jako sílu. Nebo tu odvahu. Já nevím, třeba máte nějakého svého boha, jako odvahy a síly, nebo... Z nějakého důvodu třeba ke mně jako promlouvají jako řečtí polobohové, jo? Jako třeba Perseus. Takže já se můžu naladit na jeho energii, nebo na cokoliv jiného přemýšlím. Na co bych se tak mohl naladit, když bych hledal odvahu. Chodí vám něco? Napadá vás něco? Odvaha. Co je vaším osobním symbolem odvahy? Nebo kdo? Popřemýšlejte nad tím. A pak to je, jako kdybyste si vyšanelovali tu energii. Jako kdybyste si ji stáhli k sobě. Odvaha nemusí být hlučná. Odvaha nemusí být ta, jako ta síla. Může to být tichá, klidná síla.
Ještě mi chodí jednu. 21, 18, 20, 21. Druzí. Ty sám. Tady jako mi přišla lítost s tou cestou ti druzí, nevím proč. Takový pocit jako, že se až chci vyplakat. Náš vztah druhým definuje vztah mnohem důležitější, vztah sám k sobě. Pokud hedvábná mapa zavede vaše kroky sem, pak vězte, že je třeba poupravit tento vztah. A druzí a polety sám. Málo tvých činů je založeno na kvalitě lásky. V tvých činech jsou skrytá dramata, strach, úzkost. To může být, že třeba chcete pozornost, že děláte spoustu věcí pro to, abyste ji získali. Jo. A prosiťuj si více, co jdeš dělat. Začni už ráno, když ležíš v posteli. A nalaď se na den, který přichází. Já vím, spěcháš do práce. Ne, dej si 10 minut. 10 minut protahování a těšení se na nový den, co přinese a jak se k tomu postavíš. Ať každé ráno nastolíš v energii uvítání, uctění, radosti a lásky. Je to projev lásky k sobě samému. Ty sám můžeš změnit svůj život. Druzí to za tebe neudělají. Až mi to spadlo na zem, jak jsem to teď odložil. No, víte, o co mi tam jde? Jako naladit se na ten den. Ale já vám, abych pravdu řekl, jako já to mám na mysli, jo. Kolikrát to mám na mysli? Ležím ráno v posteli a pozor, nemám nějaký jako spěchání na autobus, protože pracuji z domu, jo. A stejně z ní jako vylezu bez toho, aniž bych ten plán udělal. Bez toho, aniž bych se na to jako naladil. A pak se to občas jako přihodí, že jako zrovna ten den mi něco jako chodí. Jo. Tak. No dobrá. Takhle promluvila. Nedvábná mapa. Asi to stačilo pro dnešek. No a my se uvidíme ve středu. V truchlení. Tak jo. Pa. Než to vypnu, to je doba. Tak čau.